Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u našeho dalšího videa. A tentokrát zaplujeme možná mnoho životů zpátky. Budeme se bavit ale nejenom o regresích, tak jak je znáte, ale o spoustě nových věcí. A tentokrát s paní Soňou. Dobrý den. Paní Soňou Sirotkovou, abych představil celý jménem. Vy se zabýváte regresema, ale to, co my už si tady jako chviličku vyprávíme, tak já to ještě jako zkusím doplnit. Vy se vlastně snažíte, jestli to správně tomu rozumím, vy se vlastně snažíte, aby ty regrese končily nějakým jako pozitivním sdělením. Pozitivním způsobem a pozitivním nábojem pro toho člověka. To vždycky, to vlastně od samého začátku, tím, jak jsem začala už před 20 lety provádět regrese po mojí vlastní první zkušenosti, tak vždycky tam měl být ten pozitivní závěr. Ale rok jsem zjistila, že mi to funguje ještě trošku jinak. Možná se k tomu potom vrátíme, proč se to stalo, ale zjistila jsem, že u klientů se objevil takový zvláštní moment, kdy oni objeví, já tomu říkám a nazvala jsem to tak bod síly, a buď se to týká přímo tématu, s kterým se potýkají, to znamená třeba z oblasti finanční nebo zdravotní nebo vztahové, a najdou ten, který moment, ať v tomhle životě, protože je to docela důležitý nejenom se zabývat minulými životy, ale procházet vlastně s člověkem i ten jeho současný, který je takový jako nejdůležitější. A ten bod síly vypadá různě, u každého jinak. Někdy je to usměvný, někdy je to docela vážný jako téma. Můj bod síly, když jenom bych měla třeba připodobnit, jak to může vypadat, je, když mi bylo 5 let, tak jsem se rozhodla, že půjdu mamince naproti a nikoho jsem se neptala. Děda, který mě měl hlídat, tak ani o tom nevěděl. Já jsem si vzala panenku a bosa jsem vyšla do ulic v 5 letech, že to prostě dokážu. Což se mi objevilo jakoby zvláštně, protože já jsem měla vždycky problém mám problém s orientací a tak. A když jsem se vrátila do tohoto okamžiku, tak jsem zjistila, že tam je taková ta síla, ten tah, že se to nemůže vlastně nepovést. Takže lidé to můžou prožívat různě. Třeba dost často je to při porodu, když se vrátí vlastně do porodních cest, tak se jim vrátí taková ta průbojnost, tomu říkám, on je to přímo spojený, že jo, s tím aktem toho porodu. Je to různé, no. Hmm. Vy popisujete, jestli rozumím správně, určitý moment, který v té regresi ten člověk může najít, kde si vrátí zpátky svoji sílu, svoji tak, moc? Tak, ano. Že každý člověk, ať by byl sebeutrápenější v tom současném životě, a může jít do vzpomínek až třeba do mateřské školky a cítí se pořád šikanovaný nebo neúspěšný, tak vím, že ať v tomto nebo v některém z předchozích životů najde ten moment, kdy je v plné síle. A když potom v tom okamžiku tu regresi přerušíme a já je utvrdím v tom, že si tenhle ten pocit odnesou do běžného života, tak tam se potom dějou zázraky až. Sám jsem regresema prošel, nějakou zkušenost s tím mám. Trošku jsme se bavili o těch jako věmech, takže minulé životy se mi nejsou úplně cizí. Je něco, co vás po těch 20 letech na tom ještě pořád překvapuje? Překvapuje, nevím, ale možná spíš nadchne vždycky. A je to ten moment, kdy si lidé, a je to každý klient, který přijde, a já to už nerad docela říkám jako klient, protože oni se z nich stávají z větší části přátelé, že jsme opravdu v tom kontaktu, potom pokračujeme, tak je to moment, kdy poprvé vystoupí z těla, že se dojdou k okamžiku smrti a zjistí, kým opravdu jsou. Pro někoho je to třeba právě i ten bod síly, někdo ani jiný nehledá jakoby moment, že něco dokázal, ale je to ten bod síly v tom smyslu, že se cítí tou nesmrtelnou duší, která si ví rady. Co mě samotnou překvapilo na mém zážitku, a spousta lidí to tak má taky, že jsem se bála, že když projdu smrtí, regresi, když si budu vzpomínat, takže mi bude připadat hrozně zvláštní, že jsem opustila tělo. Docela jsem se bála toho pocitu a možná je to ten strach, který je v lidech ze smrti, že to bude něco divného, něco nového, něco, co takhle tady existujeme v těle a pak najednou to tělo není, tak jak se budu cítit. A ono paradoxně, to byl tak živý pocit, že divné je to vlastně v tom těle. Že tam jsem plně procítila, že teď jsem doma, jakmile opustím tělo, že to je v pořádku. Nepřišel tam ani jeden moment jakoby pochyb, že by to tak nebylo. Takže
A to mě vždycky ne jakoby překvapí u klientů, protože už to jako očekávám, ale spíš tak uchvátí nebo potěší. Že se, v první řadě se zbavují strachu ze smrti. To jakoby plošně. Hmm. To je super, protože je pravda, že asi spousta lidí má někde tam jako hluboko zasunutý ten vlastně strach. Možná to je jeden z těch zdrojových strachů vůbec obecně. Strach ze smrti, z umírání. Hmm. Z toho neznáma. Ale víte, co jsem se chtěl zeptat, je, když se díváte na lidi, s kterými pracujete, dá se nějak vyjádřit, jestli co vlastně jako očekávají od toho, když přicházejí se podívat do svých minulých životů? Budu hádat. Nemůže to být třeba to, že čekají, že si vlastně tím jako úplně jako vyřeší svůj stávající život? Že vlastně teď už to bude všechno jako růžové a skvělé? Stačí tam prostě dojít a pochopit to a tam to trošku opravit? Což je docela hezký očekávání. No a jak to funguje teda v praxi podle vás? No, funguje to tak, že oni vlastně možná najdou něco úplně jiného, než co na začátku hledali. Oni si přijdou vyřešit problém a pak zjistí, že mají daleko větší možnosti, než očekávali. Ale to je to, jako když nevíme ten výsledek, tak po něm nemůžeme jít, jestli to říkám správně. Takže to očekávání toho, že se jim vyřeší ten konkrétní problém, kvůli kterému přijdou, to si můžou vyřešit. Mnohem častěji se teď objevují lidé, kteří říkají, že vlastně nemají konkrétní problém, že tak nějak cítí, že by tím měli projít, že se chtějí podívat, jaký to je. A je to jeden z důvodů, proč vlastně s regresemi pokračuji. Protože když jsem zjistila, že celý ten, já tomu už dneska říkám regresní iniciace, přijde mi to takový úplnější, protože tam vlastně nejde jenom o tu regresi samotnou. Ono je to v návaznosti vlastně na takové to postrčení člověka na té cestě, že zjistí, že nemusí se jakoby vracet k těm starým strachům. A já jsem si říkala, jestli to není kontraproduktivní, jo? Že vlastně vracím do minulosti, když by se měli dívat směrem do budoucna. Tak ta regrese jim ukáže, že to pokračování je vždycky možné, že to není jenom otázka toho jednoho života, že všechno pomine a znovu se jim může nastartovat další možnost. Já se na to ptám, protože já trošku jako vlastně přemýšlím a zároveň vnímám, že možná je zajímavé si zkusit ty minulé životy jako otočit do stavu, kdy se na ně nebudeme jenom dívat, že pohledem do minulosti tam něco opravím a zlepším si teď, ale zkusit se na to podívat ještě z druhé strany a říct, teď jsem já ta nejlepší verze ze všech těch minulých životů. A to je jako zajímavé, protože i rostlinka, která je dneska krásným stromem, tak vyrostla z nějakého hovínka. To znamená, bude tam nějaký třeba, já to trošičku si s tím pohrávám, jo, teďka. Bude tam taková, jako třeba tam bude život, který jako byl poměrně, řekněme, ne úplně super. Tak jenom jako uvažuji i tímhle způsobem. Jako jak vlastně do toho vstoupit, do toho tématu, aby to nebylo tak těžké. Myslím, ty minulé životy pro spoustu lidí, ale aby to bylo vlastně jako radostné. No, když jsem vlastně začínala s regresemi, tak to bylo v systému, jdeme hledat chybu, protože jsme něco udělali špatně. A já postupem doby, proto jsem i váhala, jestli vůbec pokračovat s regresemi, jsem zjistila, že zákon karmy patří do takového jakoby staršího učení a že kdo chce, už nemusí být pod vlivem zákona karmy. A tak jsem si říkala, co vlastně budeme hledat v minulých životech. Protože už to není tak, že na tržišti ukradl někomu něco a proto mu tady bylo ukradeno auto. To už tak není. Jakoby. Takže je to opravdu, podle mě je to dneska už jenom spíš odrazový můstek pro člověka, který zjistí tu svoji pravou podstatu. A nevím, jak jste to úplně myslel tím, že... Víte, jak jsem to myslel? No. Jak si budete přát? No. Ne, já s váma, já s váma o tom jako vlastně tak trošku jako diskutuju, protože mě ten pohled, co jste teď říkala, je jako velmi zajímavý. Je to velmi zajímavý. Mám pocit, že vlastně... Není to osvobozující, je, že nemusíme hledat chybu. Právě jsem vám chtěl říct, že to je vlastně, jestli takhle děláte tu práci, tak je to velmi osvobozující, protože opravdu, já jsem měl takový jako pocit, že lidi, o kterých jsem slyšel, že jdou třeba na regrese, tak vlastně přemýšleli v tom konceptu, já si jdu najít nějakou chybu, tam já ji opravím a teď už to bude všechno super. Ale že ten koncept té souvislosti je jiný. No,
Je to tak, nebo aspoň já si to myslím. Nemusíš to myslet každý, ale hledat chyby znamená je pořád jakoby aktivovat. Že? A já už to dneska vidím tak, že když se vrátíme do minulých životů, přeskočíme jakoby tu hranici přes porod, tak je to pro zábavu už jenom potom vidět, jestli jsme byli rytířem v 16. století, ale spíš tam jde o ten vnitřní prožitek toho velkého rozměru, toho té nesmrtelnosti, té síly. To bych řekla, že je nejdůležitější. Nehledat chyby. Dneska už ty chyby, a ono se to už tak teď často i říká, jsou spíš zážitky, že je to nabitá moudrost, že to není chyba. Někdy to vypadá jako, že člověka chceme těšit. Ty si neudělal chybu, že jsi zabil ve válce 50 lidí, tak byl to prostě prožitek, který jsi spotřeboval vyzkoušet, tak málo kdo to třeba na první dobrou přijme takhle. Ale já to takhle už vnímám, že je to opravdu jenom růst duše. To je taky vlastně zajímavá věc, zajímavý návrat u člověka, který chtěl vidět svoje úplně první zrození na zemi. Většinou přijdou, že si jdou vyřešit vztahy nebo nějaké bolesti. Mohla bych tady o tom mluvit, jsou to zajímavé případy, kdy třeba paní chodila s hlavou ke straně a lékaři jí nedokázali pomoct, to jenom z toho zdravotního balíčku. A ona potom zjistila, že byla špatně sťatá v 15. století, že prostě ten kat byl opilý, přeseknul jenom to, co neměl a byl to tak silný otisk vlastně do té emoční jakoby stránky duše, že ona si to nesla přes několik životů a nebyl tam důvod fyziologický, jestli tomu rozumíte, tak jak to právím. Ale potom tenhle člověk, který chtěl vidět svoje úplně první zrození na zemi, tak to byl ohromný zážitek, protože on tam vyloženě popisuje, že po smrti, když se jakoby vrátil do toho stavu nefyzického, tak zjistil, že má tu duši malinkou. Skoro ji popsal jakoby, jako špendlíkovou hlavičku. A každým dalším zrozením ta duše rostla. A protože to byly zážitky, kdy on se podíval i na život v Jeruzalémě před 2000 lety, to znamená u Ježíše Krista, že teda viděl ty okolnosti, tak tam ta duše přes to utrpení, i když myslím, že to není důležitý projít utrpením, ale to jenom tak v té době asi bylo, ta duše narostla do tak ohromných rozměrů, že to jim až otřáslo, když, jakoby v pozitivním smyslu. Ale ten růst duše není jenom jakoby imaginární, ono opravdu tak je. Vy jste tady řekla tolik věcí, tak no. já si to rozškatulkuju, protože všechno mě to zajímá. Takže paní, co byla špatně sťatá, narovnala se jí hlava? Narovnala, právě. Skvěle, tak ano. To musíme jenom tak jako odsáčkovat. Ano. Ono tam vlastně došlo k tomu emočnímu prožitku, správně se jí přiřadily emoce bolesti, křivdy, a věděla, že teď v tomhle životě už to nemusí, nemusí prožít. To je možná jako důležité říct, protože... To jsou takové ty základní vlastně základní nástroje, jak použít regres. No, a je to takový jako i super benefit, protože to vlastně vyřešila. Tak jo, určitě i různé fobie, strachy z bouřky. Že? Já sama jsem měla strach z bouřky, pak jsem zjistila, že je to strach z první světové války, ze zákopů, že ty výstřely. Tak takové, jako to jsou takové, tomu říkám základně. Pak jsou tam ještě ty rozměry vyšší a to jsou lidi, kteří přijdou a jsou na vyšší opravdu vibrační úrovni, duševní úrovni, výš než já a jenom se tak jako dotýkáme a on mě používá jako nějakou jako baterii, tomu říkám, že si vlastně díky mně projde něčím, čemu třeba víc rozumí on než já. Nejsem tam vždycky ten, kdo lidem vysvětlí, jak to je. Někdy je to tak, jo? Že přijde člověk, který potřebuje ten proces, aby víc pochopil, co má. A to byl právě případ toho člověka, teda, co chtěl vidět svoje úplně první zrození. Víte, vy jste mě dovedla, jak jste povídala tady o tomhle pánovi, o tom člověku, tak jste mě dovedla k takové jako... Jestli ono to vlastně, ta hypotetická existence přechodu těma životama vlastně není o té expanzi. Jako ono vlastně všechno se mění, proměňuje vlastně pořád, všechno víří, aspoň tak tu energii vnímám já. Tak jestli vlastně i ty průchody těmi životy není vlastně o tom, že ta duše, jak ji popisujete ze špendlíkové hlavičky, vlastně jako, že to expanduje.
ale ne jako velikostně, ale vlastně expandujou všechny ty souvislosti a všechny ty... Já si myslím, že i velikostně. I zkušenosti. Mm-hmm. Jako myslíte, že jako fyzicky se to jako rozprostírá? No vlastně duši vidět nemůžem, takže to asi fyzicky nemůžem popsat, ale myslím si, že ve smyslu třeba energie. Protože ten člověk, jelikož prošel životem právě v době života Ježíše, takže tam měl osobní kontakt s panou Marií. On krásně popisoval všechny ty osobnosti, že jsou to úplně normální lidé, normální lidé z našeho pohledu, běžným životem, že žijí. A tu skupinu kolem Ježíše popisoval, což je možná úsměvný. Ale můžeme to dnes už tak říct, spíš jako pár tu mladých lidí, trošku jako hippie. Takže oni měli velmi rádi humor. Tak. A potom, protože tam byl ten osobní prožitek z toho kontaktu, tak jsem tam dala pokyn, když vidí teda svoji duši, ať se podívá třeba na duši Panny Marie, a to jim otřáslo ještě víc. Říkal, že ta nemá konce, že to vlastně se snažil, že to byl pocit, jako když letí vesmírem, a tak ho to uchvátilo, protože bylo to vtipný, ten člověk je sebevědomý a řekl, mám krásnou duši, cítil se pěkně, že je tam takové jakoby jemné pohřmívání, že tam proto on má rád bouřky. A tak se cítil jakoby, jako hrdý na to, jak velkou má duši. No a když se potom dotkl velikosti duše Panny Marie, tak se zase tak jako hezky pokorně vrátil zpátky. Takže ty energie jsou, jakoby to je nepopiratelné, že to je velikost energie se určitě liší podle toho, kam člověk jakoby dospěje. Já si myslím, že je to odrazem toho našeho pozemského života. Vždycky to tak je, že jsme miminka, vyvíjíme se z embrya, rosteme a ona s námi roste i ta duše. Ne v tom smyslu, že nám naroste tady za toho života, ale ona roste vlastně od toho počátku naší existence nebo toho uvědomění, že té jedné jiskry, která se rozvíjí, která tady nabírá nějak zkušenosti a moudrost. Takže i ten růst je. Zajímavý tady na tom člověku bylo třeba ten jeho prožitek života. Když jsem přišel poprvé, tak řekl, že ta existence je naprosto uchvatná, že vlastně putuje světem bez potřeby ulpívat, jenom v radosti, jenom v prožívání. A to už se potom vytrácelo během každého dalšího života. Pak už je tam ta honba zatím uspět, něco získat, něčím projít, potýká se s překážkami, ale že to první žití. A možná je to tak, že se zase vracíme zpátky, i když se tak díváme, čím se vlastně dnes lidi zabývají, tím osobním rozvojem, opravdu užít přítomný okamžik, tak jsou to zkušenosti toho člověka, který viděl ten svůj první život tady na zemi. Je to tak, jak to popisujete teď, i to, co třeba sledujete, když přicházejí ti lidé k vám, že se mění ta chuť z něco ovlivnit, změnit, aby mi to teď šlo v životě líp do stavu si vlastně jako ten život tak trošku jenom pročistit, třeba být jako šťastnější. No určitě. A teď je tady ohromný směr formování reality. Jako myslím, takové to zhmotňování. Zhmotňování, ano. Jak určitě. Všichni manifestujou? No, jak všichni manifestují. Já taky. To je pro mě jakoby nová vášeň, ale třeba je to něco, co mě zase opustí. Myslím si, že ano. Když sleduji třeba Eckharta Tolleho, ten o tom mluví jako o naprosto běžné věci, která už vlastně moc ani nezajímá, tak je možný, že k tomu jednou dojdu taky. Zatím se mi to líbí, jak to funguje, jak to vychází. A řekla bych, že je to v tom jednom balíčku právě k té regresi, protože někdo, kdo chce hodně manifestovat a necítí se silný, tak právě ten prožitek v regresní, ten regresní zážitek ho může postrčit v tom, že zjistí, že může, že má tu moc a že to není až tak jakoby těžké projevit. Taková jako praktická věc. Jak se mění struktura věková klientů? A mě jenom jako zajímá dvě věci. Více ženy, více muži, více zkušenější nebo více mladší? Jak to vlastně jako funguje? Nebo jestli se to nějak mění? No, já bych řekla, že na začátku, před těmi 20 lety, to byly hlavně ženy. To opravdu tomu byly nějak otevřenější. A teď bych řekla, že je to půl na půl. Protože ženy často berou jako život do svých rukou, to je ten důvod. No, a tak nevím, možná jako to je mnohomotné vnímání, bylo, ale teď je to hodně vyrovnané. Teď vlastně chodí muži i ženy věkově hodně třicátníci. Hodně mají jakoby zájem
přijdou i starší. Mám teď zajímavého opravdu klienta. Je to, pokud je teda zajímavé říct, vyloženě konkrétní případy. Doufám, že se na mě nebude zlobit, ale je to tak uchvatný příběh, že... Když nebudeme jmenovat. No, tak... no, já myslím, že on se tam pozná. Ale jinak nikdo. Je to člověk kolem 50 let. Přišel ke mně naprosto zničený. Na první vlastně konzultaci neustále plakal. Byl jakoby vztahově poznamenaný negativním smyslem, smyslu. A měl pocit, že jeho život končí, že už se z toho nikdy nedostane, že jeho blízcí říkali, to je člověk, který jakoby možná už jenom čekal na ten konec. A to jsou potom krásné momenty, kdy on... A zajímavý na tom je, že on nikdy nešel, jak se říká, duchovní cestou. V životě nemeditoval. On vlastně, když ke mně přišel, tak vůbec nevěděl, do čeho jde. Tak jsem si jenom říkala, jestli je to rozumný, jakoby úplně takhle jako člověka nepoznamenaného bez informací hned vrátit, hned do toho hodit. Ale jak mu bylo zle, tak jsem si řekla, že do toho půjdem. Udělali jsme to a on krásně vplul i hned do regresní jakoby roviny. Hned si na všechno vzpomínal, viděl se rytířem, že stojí před papežem, že ho obvinuje vlastně z nekalého jednání, že papež jakoby díky tomu, že měl velkou moc, zbavoval lidí, který nepotřeboval, a tenhle ten rytíř ho obvinil a za toho popravili. A ten člověk, když se vzbudil, tak to bylo krásný a bylo to dojemný, že on si stoupnul a říká mi, já mám pocit, že jsem větší, že jsem jakoby narost. Takže tak, jak on získal tu sílu, že měl pocit, že je vyšší fyzicky, že a úplně natěšený a jde dál a každá ta regrese je vlastně zázrak. I mě samotnou to překvapuje. To je možná ten moment, který jste se ptal, jestli mě něco překvapí, tak asi, protože je tady spousta lidí, kteří celý život jakoby pátrají, hledají, meditují, jezdí do klášterů, i ti mi přijdou a pak přijde člověk, který to na první pohled vůbec nemá otevřené. Říkám si, jestli to má smysl, a ono potom má tak ohromné zážitky a má to ohromný vliv na jeho život. Jakoby vlastně vůbec nešlo o má, nemá otevřené. Jakoby všichni měli otevřené. A jde jenom o to, jestli zvědoměné, nezvědoměné. Já si myslím, že to souvisí i právě s těmi životy, které ten člověk prožije. Že dnes může mladý kluk pátrat, jezdit právě do těch klášterů a může to být jeho život, kde se poprvé zajímá o duchovní směr. A naopak přijde člověk, který se zajímá jenom o takové ty praktické stránky. Na náš první pohled vypadá, že vůbec neví mimozemský způsob života, tak toho vůbec jakoby nepoznamená. A zároveň může mít takolik nastřádáno v tom jeho duševním, duchovním balíčku těch zážitků, kde byl opravdu silnou duší, až neobvykle třeba, a nebudu prozrazovat. Ale když říkáte, co mě překvapilo, teď se mi vybavilo v souvislosti s tímhle člověkem ještě jeden, hromadí se mi zážitky z mimozemských jakoby zrození. A to je vždycky... A to nás taky zajímá. No, to je zajímavý téma, protože ti lidé, když ke mně přijdou, tak mají shodné rysy, jsem si teď všimla. Nemyslím jako fyziognomicky, ale v chování a v tom, jak na ně působí okolí. Tak jaké mají společné rysy? No, jedna dokonce i fyziognomicky, protože jsem si říkala, to vypadá na plejády na první pohled, kdy je to nesmírně krásná žena, ohromně velké oči, skoro neviditelný nos, malou pusinku a je jako blondýnka, bílá pleť, tak to mě napadlo hned poprvé, samozřejmě jsem jí to neřekla, abych nikam nezavedla, a ona se s tím ještě teď jakoby srovnává, že tam objevujeme právě způsob přepravy, plavidlo. Ale přišel člověk a říká, víte, přátelé o mě říkají, že jsem takový divný pavouk, že vlastně se kontaktuje s lidmi jenom, aby dostal nějakým normám. Nejradši by byl jakoby sám v pokoji, četl si, ale ví, že musí občas vyjít. A když ke mně si sedl poprvé v pokoji, tak jsem z něj měla zvláštní pocit, že on tak jako tikal, po místnosti se tak rozhlížel. A já jsem říkala, jestli je v pořádku, jestli se dobře cítí. On říká, jo, já jenom kam vždycky přijdu, tak se musím podívat a musím si zmapovat to prostředí, abych se cítil v klidu. Takže bylo vidět, že jakoby s tím světem našem se pořád snaží zprátelit. No, tak, takový, myslím, takový jako samotáři, nejistí, tak to asi je takový jeden
jeden z těch mnoha společných rysů lidí, kteří mají zážitek, že ty předchozí životy neměli tady na planetě. Tak na to bych měl dalších 20 otázek. Ale víte, co by mě zajímalo? Jestli jste potkala někdy za těch 20 let člověka, který by byl v prvním zrození? Ne, to ne. A nebo v nějakém jako velmi krátkém? On právě ten člověk, co přišel a našel si potom, že je mimozemského původu, říká, já myslím, že jsem tady poprvé. A já jsem myslela, že to myslí takhle, jak se na to teď ptáte. Že je přímo ze zdroje. A to jsem řekla, no to určitě nejste, to byste tady u mě neseděl, to byste všechno věděl. To byste neměl potřebu jakoby páfrat. Tam je to vědění podle mě ještě otevřené. Protože nesetkala jsem se s těmi lidmi, ale samozřejmě z internetu vím o nich, že jsou takový tady na zemi, že přijdou přímo ze zdroje. Myslím, že je to žena, ale opravdu si nespomenu na jméno, Indiánka. A ta říká teda, že je ze zdroje, že třeba stačí, když si vedle někoho sedne, on se automaticky hned uzdraví, oni mají tak vysoké vibrace, že to tam jako dochází k okamžitému uzdravení lidí, aniž by s nimi i mluvila, nebo jako by na ně nějak působila. Ale takový lidé ke mně nepřijdou, ty to nepotřebují. Ty jakoby ví. No. Co takové setkání třeba s paralelními životy? Když jo, já to třeba osobně vnímám, tak že vlastně... A v jaké rovině to vnímáte? Jako, že váš paralelní život se někde rozdvojil a že si... No, mnohonásobně vícekrát. Takže vlastně nejde jako o dva, jde o mnoho víc, jako najednou. Jestli třeba řešíte i tohle. A jak se potom v tom, když se tohle to stane, jak se v tom jako orientujete? Já to s lidmi, kteří přijdou na regresi, anebo vůbec jakoby kolem osobního rozvoje, tak tohle neřeším. Oni jsou většinou na začátku. Já tomu říkám, že ta regrese je takový někdy odrazový můstek, kdy se poprvé dotknou vlastně duchovna duše. Takže bych řekla, že jsem takový start pro většinu lidí. Že ti, co už jsou opravdu v té rovině, že se pohybují, že vědí o svých paralelních životech, tak ty možná na regresi přijdou jenom někdy ze zvědavosti něco doplnit. Já svoje paralelní životy vnímám tak s úsměvem většinou, že si říkáme někdy s manželem, protože jsme oba otevření tady tomu směru, co třeba dělají naše protějšky tam někde, protože jsme se často stěhovali, takže si říkáme, v jaké lince asi jedou. A tak asi jenom v tom smyslu, ale jinak paralelními životy úplně se nezabývám. Ono to trošku možná souvisí tou tvorbou reality, že? Protože se můžeme nasměrovat do některé té linie, kterou chceme procházet a nasměrovat se na ten paralelní život, který nám bude přinášet radost. Protože samozřejmě, když jsem tady s tou prací začala a přátelstvím s léčitelkou, která mě vedla nějakým způsobem, se mi otevřely i jiné talenty, automatické psaní, nebo jsem šla ke kamarádce, která vykládala karty a já jsem věděla, co mi řekne už dopředu, než vůbec začala mluvit. Takže svým způsobem jsem si tak i jako chvilku i přivydělávala, že jsem to viděla. A tam vás potom napadne, že je to vlastně všechno hrozně otevřené, že je to neuchopitelné. Proto si myslím, že třeba i výklady karet dneska už nemají moc smysl. Že člověk vždycky je to aktuální pro ten, který okamžik, a že každý den se posuneme někam jinam. No, ale paralelní život jako takový, to jsem jakoby úplně se toho podrobně nedotýkala. No, spíš jenom, jestli vlastně, když se potom ten člověk vrací do nějakých minulých životů, jestli tam třeba nezahlížejí, že jako teď ne, jako řeší, jestli jsou tam, nebo tam, nebo kde, tak to jenom ne, mě to ne. Jako zajímá. Oni se tak jako orientují spíš v tom prostoru, že tam jde o to vůbec nacítit se, že se vůbec jakoby dívá. Protože jak jsme si říkali na začátku bez kamery, že to začne jako malý vjem, ten první vlastně dotyk v té regresi, že někdy jsou lidé spletení, že čekají, jakmile uvedu do té relaxační zóny, že čekají, že uvidí souvislý film, příběh, který má návaznost a ono se to musí vlastně postupně prohloubit. Takže oni to můžou vidět jako zastavený obraz. Někdy říkám, že je dobrý sledovat i pocity na těle. To se mi stalo teď nedávno, že vlastně jsem klienta jakoby uklidňovala, aby se dostal právě do té relaxace. A když jsme teda prošli celým tělem, což je takový příjemný proces, tak on řekl, že by se rád ještě vrátil ke krku, že tam to má jako tak nějak divně pořád polikal, pokašlával. A ještě jsme nebyli v regresi. A první život, který on si potom našel, bylo, že se dusí jablkem na tržišti, že ho špatně spolkl.
a řekl, aha, až teď povolil vlastně ten pocit. Takže oni jako na svém těle, aniž by byli v regresi, někdy dopředu cítí ten vjem. Jo? Nebo jiná žena třeba řekla, že jí pálí krk. A já, protože trošku jakoby vidím dopředu, s klienty vidím tu jejich regresi současně, abych je mohla dobře navádět, tak jsem věděla, že si tam sáhla na život ošklivým způsobem, že si podřízla hrdlo a taky tu holku to pálilo vlastně ještě, aniž bychom už v tom životě byli. A není to tak, že bych je naváděla, neděláš něco, že jo, tam nechám tu plnou zodpovědnost na nich, toho vedení, kam je to dovede. Já to spíš tak jenom jakoby koriguju, aby se právě někde nezasekli na maličkostech. Proč ty prožitky, ty životní zkušenosti v těch minulých životech ovlivňují ten aktuální? Protože je to silný emoční otisk. To je právě to, co se snažíme vždycky přiřadit správně k té které události. Proč se to průchodem přes zdroj, když umřou, vrátí se zpátky, než se zrodí, proč se to nevyčistí a nejdem zpátky jako bez těchto zkušeností? Mm-hmm. To je zajímavé, co říkáte, protože já jsem si právě dřív myslela, že si tu zátěž jakoby neseme. Že když jsem zjistila, že žádná zátěž není, že když se člověk vrátí zpátky do toho nefyzického sektoru, když to tak řekneme, tak všechno opouští. Opouští vlastně ty svoje prožitky, které bychom mohli vidět jako chybný, tak on tam nemá co zpracovávat, on se z toho poučí v ten moment, kdy si to uvědomí. Ale někdy je to tak silný jakoby otisk a zase každá ta duše je na jiné úrovni. Takže někdo zákon karmy chápe tak, jak ho chápe a může si to přitáhnout i do současného života. A někdo řekne, že to není potřeba, že si to jenom prožil, odžil. Někdo tomu říká milost odpuštění, jakkoliv. On nám ji nikdo nedává, vždycky to musí být ta duše, ten člověk, který si řekne, nebudu to se v tom jakoby dál šťourat, nebudu to zkoumat, proč jsem to udělal, teď už vím, že to tak jakoby nemám dál dělat a může jít dál. A tam potom ta zátěž není. Tam už je to opravdu jenom o těch zážitcích, o tom růstu duše, o tom, že získává moudrost těch chyb. Ale někdo to má tak, že si řekne, že jakoby za to musí v úzovkách pikat a pak si tu zátěž přinese třeba až na tělo. A má pocit, že musí něco čistit nějakým procesem, že musí procházet. Víte, ono ideální by bylo, kdybych řekla teď, že ty regrese vlastně nejsou vůbec potřebné, že kdybychom se teď v ten jeden moment rozhodli, že se ne za hodinu, ale třeba dobře dáme si na to noc, ráno vyspíme a jsme někým jiným, tak je to možné, můžeme se k tomu rozhodnout. Proto jsem i váhala, jestli vůbec regrese mi jakoby pokračovat. Ale i mě kdysi postrčili, pomohli, dneska už se taky na ně nemusím dívat, vím, že jsou pro mě třeba důležitější věci, ale důležité je to pro lidi, kteří jsou na začátku anebo právě se zaobírají problémem, s kterým si neví rady. Tak se jim může dost otevřít. Je to různé, nedá se to jakoby aplikovat stejně na všechny. Já třeba v tom, co říkáte, ještě vnímám i to, co jste říkala předtím, jako důležité, že když zkusíme jako na chvilku nepřemýšlet, k čemu bychom regrese potřebovali, ale máme pocit, že k nám to promlouvá, že bychom si to chtěli projít, tak to stačí. Určitě, právě. Že vlastně není, co pak já vím, která z těch cest je ta nejvyšší, nejlepší, tak ta, co přichází, tak zkusím. Je to zajímavé, protože když jsem vlastně prosila léčitelku, kdysi před 20 lety, že chci projít regresí a ona řekla, a jaký máš problém, tak já jsem ho až jakoby lovila, protože jsem věděla, že ona je z té školy, kde pro zajímavost tam nejdeme. Pro dobrodružstvou jakoby cestu tam nejdeme. Jo? Není to výlet do historie. A já dneska říkám je to výlet do historie, je to fakt pro zábavu, je to takový akvapark, kde si jako pobavíme, ale zároveň tam můžeme najít to, co potřebujeme. Takže když přijde člověk a řekne, já vlastně nemám problém, jenom mám pocit, že bych to měl vidět, tak vím, že z té staré školy by ho poslali domů, ty to nepotřebuješ, ale někdy to hledání samo o sobě stačí. Že tam je ten důvod, proč nás vede to já. To je taky ten důvod, proč třeba nemůžu říct, když začínáme regresi, pojď najít život, kde jsi u Ludvíka 14., kde jsi ve Versailles, kde tohle žiješ. Je to vždycky cesta vyššího já, který řekne, na tenhle život se budeme dívat, tenhle potřebuješ. Na druhou stranu můžu říct, když je tam třeba vztahový problém, pojď a najdi svůj předchozí život s kterým tím člověkem, tak to jo. Ale nemusí tam být zjevný důvod, proč tím máme projít. Protože už je to vedení. Nemusíme být v nějakém relaxačním stavu, aby jsme si uvědomili, že nás vyšší a vede.
tam už je ta touha. Mě teďka, jako se na vás dívám, jo? Teďka přichází takové jako téma, tak jsem jako trošičku si říkal, jestli ho mám jako vůbec otevřít. Ale jo, já jsem svého času tak jako prožil osobně takovou jako, z ničeho nic jsem měl jako pocit, že vím, kam si mám šáhnout ve svých minulých životech. A nastahoval jsem si pozitivní atributy, které jsem si navybíral, které jsem si přál, chtěl, tak jsem si jako pozbíral a dovedl jsem si je tady. Je něco takového, co klienti třeba taky dělají? To znamená, já se vlastně ptám na to, jestli chodíte třeba s klientama do minulých životů, ne proto něco opravit, ale klidně si vzít tu skvělou zkušenost tam, kde oni byli v něčem jako úžasní. To je úžasný, že to říkáte. A přenesou si ji třeba tady. Já jsem si přesně tohle řekla, že bychom měli probírat. A teď jsem na to zapomněla při tom, jak tady spolu mluvíme. Já jsem si na to vzpomněl. Jsme úplně tak hezky, asi nám to tak jako propojeně běhá. Protože to je vlastně úplně to nejdůležitější. To jste krásně řekl. Je to tak, je to jako kdyby jsme prošli vysokou školou, kde nás naučí určité dovednosti a my to potom mohli aplikovat v tom praktickém životě, když už ta škola skončí. Je to úplně perfektní a je to možná ten nejdůležitější moment toho, proč se lidi dívají na minulé životy, že my si tam opravdu můžeme ty dovednosti jakoby připomenout a pak je použít tady. Přesně takhle by to mělo a mohlo a může být. A většinou je. Protože z tohle pohledu, tak jak se o tom bavíme teď, je jakýkoliv v uvozovkách těžký život v podstatě obrovskou studnicí jako silných a pozitivních energií, které si můžu přinést a zvědomit tady. A vlastně my nic nepřenášíme. To je takový jako pocit časoprostoru, ve kterém my se to snažíme z bodu A do bodu B, ale vlastně my to jenom jako zvědomit si. Ono to vlastně jako ono vlastně on nejde ani o to aktivovat. Já to třeba osobně vnímám. Stačí dobře, připomenout. Aktivované všechno je. Zvědomit by možná se dalo připodobnit slovu jako určitě. Uvědomit si, že máme uvědomit si, vlastně, že máme tohle dovednost. Je to tak jednoduché, třeba například u vojevůdce, tak ten člověk teď chodí někam do práce, válkou se nezabývá, v armádě není, ale to, že je rozhodný a že se umí sám za sebe postavit, mu pomůže třeba v tom takovém tom až banálním příkladu jít za šéfem a říct si o vyšší plat, že si uvědomí, že může. Když má opravdu problém, kde se cítí nejistý, tak tam je jeden zážitek, to je velice zajímavý, jakoby, o kterém píšu právě v té knížce, kde si uvědomí, že byla tady existence pod mořem, ještě než přišli lidé, tak tady jakoby fungovaly entity nebo bytosti, které žili jenom pod mořem a já vždycky tomu člověku, který si úplně nejistě jako se cítí v nějaké chvíli, tak řeknu, vždyť si pán moří, tak přece tebe nebude nikdo zašlapávat. Můžeš dokázat všechno, co chceš. Takže můžeme si, jako, ani ne tak úplně konkrétně, jako že si ale zase se vracíme k tomu bodu síly, k tomu, ale souvisí to asi s těmi vědomostmi a nabitými zkušenostmi z těch minulých životů. No, vy jste se dotkal té knihy, tak já to teda s dovolením aspoň takhle ukážu. Protože nejenom, že... Já mám knížek víc, ale tahle ta jediná se týká teda přímo minulých životů a je to takový lineárně poskládaný vlastně rodokmen duše, osobností, která je všeobecně veřejně známá. Elizabeth, rakouská císařovna, známá jako Sisi. A ty životy samozřejmě tak, jak tam jsou v té knize uspořádané, tak neprobíhaly, protože my můžeme skočit z pravěku do středověku a zpátky, ale já pro tu větší přehlednost jsem to uspořádala opravdu od toho nejzazšího, který ta žena viděla. A je to zajímavé, no, že tam je potom vidět, proč vlastně ona byla taková, jaká byla. Že... Vy jste mi k té knize říkala, že kromě toho, že tam teda jsou zachycené ty minulé životy. Uh-huh. Takže jste i pátrala a vlastně snažila jste se to doložit, řekněme, historickými fakty? Ne, že bych musela úplně jakoby přesvědčovat lidi, podívejte, je to pravda, všechno to, co jsme tam viděli. Aby to bylo jako komplexní. No, ale byl to i zajímavý výzkum pro mě, protože si ráda ověřuju informace, všeho, neberu vždycky všechno na první dobrou, takže si to ráda ověřím. A ty skutečnosti jsou tam jako zajímavé. Nejzajímavější asi možná je ten úplně poslední život, který prožila už jako v těle po smrti Sisi,
kdy ona byla českým klukem v první světové válce a nazvala se jménem přímo konkrétním, že se jmenuje Josefek Bartoň, že je mu 16. Takový trošku humor, že umírala vlastně za France Josefa, svého bývalého manžela, tak za ní vlastně bojovala ve válce. A ten člověk je dohledatelný, takže to není žádná slavná osobnost, že bychom šli po Kleopatře nebo Karlu IV., že to je takové zavádějící. Ale já jsem potom vyloženě oslovila matriku a tu rodinu jsme dohledali. Že. Takže to je tak jako, takový důkaz to byl pro mě. Že zároveň, že je zřejmě pravda všechno to, co se tam odehrálo. Je to i logické, tam jsou životy, kdy byla indiánem a ta láska ke koním, že potom tak. No. Víte, co je ještě zajímavé? Vrátím se zpátky k mimozemšťanům. Mm-hmm. To je takové jako populární téma. Máte odpověď na to, proč se mimozemšťané, teď budu jim tak jako obecně říkat, proč si berou tady těla na téhleté planetě? Mm-hmm. Proč si to tady chtějí jako zkusit? No, to je taky vlastně hrozně zajímavý téma, protože jeden z prvních mimozemšťanů, kterého jsem vracela, by se podíval, byl člověk, který trpěl morbidní obezitou. On vlastně nedokázal zhubnout, nedokázal nikdy dodržet dietu, ani žádné nařízení. A našel si v regresi moment, kdy on tady jakoby ztroskotal se svojí lodí. Samozřejmě ho armáda našla a on by býval nezemřel na nějaké zranění, ale oni jako pořád někam převáželi. Tak on zemřel vlastně hlady, on neměl svoji potravu. A protože zemřel tady na tom území planety, tak s ním zůstala nějakým způsobem spojená ta energie země a jeho další inkarnace. Nedokážu si to vysvětlit, jakoby, když bychom si udělali mapu planet, jak moc to souvisí, když tady zemře, jakoby jiná vlastně než pozemská duše, tak si to nedokážu úplně spojit, proč to tak je. K tomu jsem zatím ještě nedošla. Ale je fakt, že se nějakým způsobem ten okamžik smrti pro něj stal zřejmě silným momentem a proto, a možná se mu tady i líbilo, takže možná i jenom z toho důvodu, že si to chtěl tady vyzkoušet, jako co je to tady za bytosti, které mě takhle teda museli tady vláčet a já se nemohl najíst toho, co potřebuju. Takže možná z toho důvodu. Mě teďka přišlo, že v komentářích nám někdo to tam určitě napíše, nějaké svoje zkušenosti, že se tam určitě dovíme, tak jak jste říkala, že možná si to jako osvětlíme. Mě ty věci jako zajímají, tak proto se ptám, jaké jsou vlastně vaše zkušenosti. Protože mám pocit, že jako je neocenitelné, když víte, něčím se zabýváte dlouhá léta, tak ty zkušenosti jsou skvělé, když se dají sdílet. Tak znamená, tohle je pro mě téma, které diváky jako zajímá. A je to zajímavé i v takových těch maličkostech, těch praktických otázkách kolem právě mimozemského způsobu života. Protože třeba právě ta žena, která ke mně přišla, kterou jsem měla pocit, že je i podobná, tak jak je popisují a jak se tady s tím trošku problematicky třeba objevil pan inženýr Benda, že čekal flotilu Ashtara Sherana, že to jsme měli v těch 80. 90. letech, se to tady tak jako objevilo, jestli si vzpomínáte. A pak se začaly objevovat obrázky, jak ty lidé mají vypadat, tak ona teda tak opravdu i vypadá. A když jsem ji uvedla do té regrese, tak začala popisovat vlastně, jakým způsobem se přepravuje. Začala popisovat plavidlo. A zajímavé je, že mám 5 svědectví jakoby lidí, kteří měli minulý život jako součást svého regresního zážitku a ty popisy jsou shodné, přitom ty lidi se neznají. Takže tam vždycky mluví o zvláštním průsvitným plavidle, že vlastně tam ani nejsou jakoby úplně tělesně, jakoby hmotně, že kolem obíhá zvláštní energie, která to pohání. Takže to i pro mě, která není technicky úplně zdatná, tak je to jako zajímavé téma. A tam se to právě jakoby střetává. Jsou tam podobné momenty, podobné zážitky, podobný popis. Já mám v tom takové jako osobní otázku. Nevím, jestli jako ji úplně odpovíte, ale vlastně jako chci říct. Moje taková osobní otázka je, jestli mimozemské civilizace nebo civilizace někde jinde jsou technicky tak vyspělé, že dokážou zvolit svoji další reinkarnaci. No, a jestli dokážou zvolit, jestli chtějí reinkarnaci. Mm-hmm.
Já si myslím, že už i pozemšťané jsou na takové úrovni někteří, kteří můžou zvolit, jestli chtějí další reinkarnaci. Ty nástroje už k tomu máme. Krásný návod třeba obsahuje Bílá kniha. Kdyby to Stramta to tam vyloženě návodně popisuje, jak to udělat, aby jsme se už nemuseli reinkarnovat. A myslím si, že to ale jenom můj osobní názor. Nemám to podložené ani žádným svědectvím, že pokud jsou na vyšší samozřejmě vibrační úrovni, tak to si zvolit můžou. A to je zase se vracíme k tomu, že ta otázka karmy nám v tom možná zbytečně někdy brání, že si řekneme, ještě potřebujeme něco vyčistit, ještě potřebujeme něčeho dosáhnout, nějakých vědomostí. A tenhle stav, dneska můžeme říct vibrační stav, nám brání tomu uvěřit, že už nepotřebujeme nic, že si to stačí v ten jeden okamžik uvědomit, že jsme hotoví, dokonalí a že si můžeme rozhodnout tak, jak o tom v současném životě, že si můžeme přitáhnout věci, které potřebujeme a chceme prožít, tak i zážitek, že už se nechceme narodit. A nebo se chceme narodit jinam, poznat jiné světy. Vy popisujete, teď fakt nad tím jako uvažuju, to, co jste říkala, popisujete situaci, že ze zákonu karmy je jednoduše možné vystoupit naprosto. Tak, že už prostě nemusím. Ne. Že to takhle stačí. Ano, není nad váma a mám to opravdu, ne, že ověřeno. Zvláštní zážitek asi. Uvidíme na konci mého života, jestli byl reálný. Ale mám pocit, že se můžete opravdu svobodně rozhodnout. Určitě. To je ta svoboda, která nám byla dána. A myslím, že to je i smysl toho, proč dělám to, co dělám. Kež by k tomu došel takhle každý, že je to, není to otázka studia, není to otázka toho, něco ještě nabít, je to otázka rozhodnutí víc než vědomostí. To může vypadat jako, že to je zavádějící, že ne, není, si někdo řekne, už se nechci narodit. Pro mě dobrý, já to jako vnímám. Proto mi tam pořád chodí ještě takové to, že často se hovoří o tom, že ještě něco chci ještě odpracovat, ještě něco musím odpracovat, na něčem ještě musím pracovat. Tak jak jste popisoval, ještě vyčistit a tamto, a tady toto a tamto. Tak to je možná opravdu udržování se v tom zákonu karmy. Mm-hmm. Přesně tak. Jsou to programy, které nám byly dány, že musíme nastoupit do školy, něco se učit, v nové práci se musíme něco učit a pořád jakoby dosahujeme těch dalších a dalších výsledků. Pak i v tom duchovním životě dobrovolně se pořád něco učíme, což je fajn, to je dobře. Ale mělo by to v jeden moment skončit a měli bychom to plně uchopit, všechny ty vědomosti, které máme. Nebo teď můžeme. Tak. No, jasně. Já se teď dívám do situace, kdy k vám chodí lidé a nějak se to jako vyvine po nějakých pár sezení nebo po nějaké době. Jaké jsou ty, jako řekněme, ty pozitivní věci, které vy vnímáte v jejich jako životech? Když se to jako posouvá, jo? Ty věci, oni vlastně něco projdou, nějaké regrese, teď si to nějak jako žijou. Pozitivní, úplně ten nejzaší pozitivní je, že mi vlastně vymizí z toho života, že už nemají potřebu se vracet. Tam potom mají, to je asi to, když přestanete chodit k lékaři, že? Takže tam už ho nepotřebujete. A to pozitivní, někdo to jede systematicky, že má třeba problémy se právě ozvat, zastat se sám sebe, pozná v těch minulých životech, že to umí a po druhé přijde, že mu třeba zase jako ještě bych chtěl dočistit nebo vysvětlit si vztahy. Takže vidím, že už jsme opustili jedno téma, tak to je pro mě důvodem, že už se v tom nemusí se v tom nímrát a hledat příčiny a jde po novém tématu. Takže buď, že úplně zmizí, anebo si občas zavoláme, že je nám fajn a že jako to pokračujeme. A nebo prostě najede jenom na jiné téma. Takže to je vždycky ten vliv. Nikdo nikdy neustane na místě. Nikdo jako nezaznamenala jsem třeba, že za dva návraty bys ještě nepochopil, že by mu to nepomohlo. To jsem nezaznamenala. Zrovna tak jsem nezaznamenala moment, že by právě neprožil ten moment toho nebytí nebo toho bytí bez těla. Že jsem, jak jsem zaslechla, tak se tak různě bavíme právě s lidmi, kteří umí dělat návraty, že říkají třeba teď se budu na to soustředit, abych ty lidi tam dokázal dostat. Já mám pocit, že to je tak přirozený proces, jo? Že to nejde jakoby useknout život, teď jsem skončil, tady mě zabili a najednou už se vidím v kolíbce dalšího života. Takže to
to je takové jako zvláštní. Víte, co je zajímavé? Všichni jako, nebo často popisují lidi a říkají, jasně, všechno jest, jako je to všechno jedno. Ale v tu chvíli ani ty minulé životy nejsou kaskádou, která jde za sebou. Protože my tady máme v našich životech potřebu, nebo my si myslíme, že věci jsou lineární. Mm-hmm. Včetně času. Tady to je mladší, tady je to starší. No. Z dějepisu to tak víme, že jo, ty linky. To je prostě nějaký lineární proces, mm-hmm. ale to vlastně nedává smysl. Takže ne. Jestli jedno všechno jest, mm-hmm. tak ani ty minulé životy nejdou za sebou. A dokonce, ale to bychom se už dotkli opravdu takových jako zvláštností, nejdou za sebou. Já jsem trošku možná zmátla tím, že se mi vyskládala za sebe tady v té knize. Já jenom jako dopopisuju, protože v tom případě je to všechno najednou. Je to všechno najednou. Já nevím, kdo to říká, že Indiáni to dobře vnímají, že je to vlastně jakoby spirála, že se můžeme dotýkat různě, že to opravdu není plynutí, že aby nenastala představa, že přijde člověk a já ho vrátím do druhé světové, první světové, jo, jakoby do 30leté války, tak to není. On se může vidět právě v tom pravěku a může skákat různě, jak potřebuje. Je to opravdu jenom ta potřeba toho okamžiku, který to vyšší já si jakoby zhodnotí, že je to důležitý, aby to prožil. Ale jsou tam ještě takové věci, že když se budeme vracet k té možnosti formování reality a formování, ono to zní fakt zavádějícím způsobem, úplně bych nerada vytvořila takovou jako představu, že si tady můžeme vytvořit něco na lusknutí prstu, je to proces. Ale my můžeme i měnit dopad těch minulých životů v tom smyslu, že si řekneme, že si můžeme vybrat, jak to vlastně bylo. Že to uvidíme z jiného úhlu. Jako kdyby tu zkušenost můžete použít, jak budete chtít. No, že si to můžete sformovat. A mimochodem, není to i to, co jste před chvilkou říkala, že to není jenom na lusknutí prstu a je to nějaký proces. Není to taky nějaké vaše přesvědčení? Jakože, no jasně. No když dojdete, je všechno možné. No určitě. No jo, ale dojděte si k tomu. Ne, já v pořádku, no, já si jenom rozvím. Dneska už to třeba vím, že by to šlo na lusknutí prstu, ale před rokem, když jsem objevila tuhle tu možnost, že si to můžeme vytvořit a že tak, jak přemýšlíme, tak si tvoříme, tak kdyby mi někdo řekl, hele, ale nemusíš se nic učit, nemusíš o sobě nic zjišťovat, ty to můžeš mít hned teď, tak bych to nechápala a asi by mě to ani nebavilo. Proto já se asi na to ptám, jenom aby jsme tohle... Ono to jde. Je tam dobrý vlastně dát tu naději lidem, že by to šlo na lusknutí prstu, kdyby to beze zbytku přijali. Ale někdy to beze zbytku, nemám ráda ten termín, že se musí odbourávat staré programy, ale asi to tak jako nejlíp popisný, že musíme tam něčím projít. Někdo, jo, někdo víc, někdo míň, někdo to má opravdu to lusknutí, ale je to zázračný, nikoho by to nemělo odradit v tom smyslu, že to není možné jako dosáhnout, že třeba pochybují o tom, jestli jsou na dostatečné úrovni jako duchovní, jestli by to každý to může udělat. No tak jsme to právě slyšeli. Ještě mám takovou jednu jako peprnou otázku. Co na to jako tak jako říká rodina, když se někdo živí regresema? Víte, já si představuju ta doba toho LinkedInu, jak si tam píšete ten svůj profil. Vodím lidi do minulých životů. Je to vtipný, protože ta nejbližší rodina, samozřejmě pokud máte děti, které jsou v pubertě, prochází pubertou, tak je to nezajímavý, ale potom jsou okamžiky, kdy přijdou a řeknou, hele, a jako, jak to je, a nepodíváme se teda. A ta širší rodina, ta to bere s takovým jakoby úsměvem, ale zrovna tak, když se dostane do úzkých, tak přijde. A je to, já nevím, je to různě. No já si myslím, že už tak, jak si vybereme tu rodinu, tak se předpokládá, že nás nějak přijmou. Že to není úplně, že by to jako... A nebo skvěle učí. Jakže? A nebo nás skvěle učí. No to určitě. Stojíme víc nohama na zemi. No, že jste říkala, buď mě přijmou, a já říkám, a nebo tak jako jsem si říkal, a nebo nepřijmou, tím pádem nás skvěle učí. Já si vždycky říkám, že v ten pravý moment každý přijde. Každý je na to nějak připravený jinak. No, každý má svůj čas, kdy je tomu otevřený, že to dokáže jakoby vstřebat tuhle možnost. No, já jsem moc rád, že jsme tady strávili spolu ten čas, kde ty regrese mají právě ten jako pozitivní jako náboj. Aby jsme to zkusili se na to dívat spíše z pohledu těch zkušeností pozitivních, co můžeme přinést do toho našeho života, to pochopení, že
to je prostě skvělé. Tak za to jsem chtěl moc poděkovat, za nás všechny. Já moc co jsme se tady dneska dověděli. A já doufám, že zaprvé se vám bude skvěle dařit, což to je jasné, že se vám daří. Že se třeba někdy nevidíme naposled, to je určitě klidně možný. A aby všechno bylo fajn. Moc děkuju. Děkuju za pozvání. Děkuju i divákům za sledování a těšíme se zase na viděnou. Mějte se krásně.